jaké jsou nejčastější prohřešky či etikety, které lidi dělají v kavárnách? V kavárně je sice ten režim velmi volný, takže tam nejsme svázáni nějak přísnou etiketou, ale přesto platí určitá pravidla, která bychom měli respektovat. Tak za prvé si nepřisedáme k nikomu jinému, vždycky vyhledáme volný stolek. Za druhé, nemůžeme sedět ve vnějším oblečení, nemůžeme na sobě mít kabát, protože kavárna předpokládá tu uvolněnost, to odlehčení, není to bufet. Když si dáme kávu, tak pochopitelně v dobré restauraci bychom k ní měli dostat sklenku vody, protože káva má močopudné účinky a právě, že musíme doplňovat vodu tou sklenicí čiré vody, kterou nám v kavárně správně servírují. Dáme-li si čaj, podíváme se, jak zacházíme s čajem, tak bychom měli poté, až se sáček vyluhuje, ho šikovně namotat na lžičku, trochu, řekněme, jakoby vyždímat, a potom ho odložíme na talířek, který nám v dobré kavárně servírují spolu s čajem. Do čaje si můžeme dávat rum, můžeme si dodávat citron, do kávy se obvykle nepřidává nic, leda, že by to byla třeba alžírská káva nebo jirská káva, kterou nám ovšem už připraví při jejím objednání. Kávu i čaj můžeme pít nekonečně dlouho. Zvláště třeba takzvaná turecká kavárna, ta klasická, kde se dělá silná káva v džezvě, je na naše poměry neuvěřitelně sladká, hustá, tak ta se pije, ta se popíjí dlouhé hodiny. Káva je kultovní nápoj, čaj ten je pouze pro osvěžení, ale kávě musíme věnovat pozornost a nemůžeme ji vypít jenom tak, jakože do sebe kopneme a zase někam běžíme. Měli bychom ji vychutnat, proto také znát složení kávy, je to robusta a tak dál. To znalci pochopitelně se jako na tom dokážou hodně dlouho točit a dlouho o tom vyprávět. Platí třeba v kavárně podobná etiketa jako v restauraci, například v tom, že do restaurace první vchází muž, je to stejné v kavárně? Kavárna vlastně je restauraci velmi podobná. Liší se v tom, že si tam obvykle nedáváme řízek, i když jsou bohužel kavárny, kde ten řízek dostaneme taky. Nicméně kavárna je v podstatě stravovací zařízení, že ano, jsou tam stoly a připravuje nám tady někdo nápoje, případně jednoduché pokrmy a podobně. To znamená, že do kavárny vchází jako první muž. Obvykle vždycky do nějakého prostoru vstupuje jako první ten, kdo je tam více doma. Kdyby vstupovala první do kavárny žena, nebo vůbec do jakékoliv restaurace, tak by vlastně neverbálně sdělovala veřejnosti i tomu svému muži. Pojď, Hláčku, já ti ukážu, jak to vypadá v hospodě. Jo, já jsem tady doma víc než ty. No, to ne. Lepší je, když tam vstupuje jako první muž. Muž jako první kráčí tou kavárnou. Jestliže se nás ujme personál, tak jde první personál, ten je tam úplně doma, potom jde žena a pak jde muž, aby ta žena byla, tak říkajíc, chráněna z obou dvou stran. Muž vyhledá místo a ženě nabídne společensky významnější místo u stolu. To je to, které je zády ke stěně s výhledem do prostoru. Když někdo sedí zády ke stěně, tak má větší pocit bezpečí. Neobtěžuje ho procházející personál, všechno se odehrává jenom před ním, proto se na ta místo vždycky hrnou chlapi. Tak ne, to místo právě proto, že je komfortnější, patří ženě. Muž ženu musí usadit a potom usedne tak, aby žena seděla po jeho pravici. Pravá ruka je ta čestná a žena by měla sedět více vpravo. Pokud se nemůžeme řídit tou stěnou, tak společensky významnější je pohled do okna. Ten, kdo se dívá do okna, je ten důležitější u toho stolu. Jak je možné navázat kontakt s osobou opačného pohlaví v rámci toho, že člověk dodrží etiketu? To znamená, že člověk je v kavárně a teď se mu tam třeba líbí nějaká slečna. Může si stopnout, zajít za ní, nebo tam vždycky musí být nějaký prostředník, který nás představí? Počkejte, vy po mně chcete vidět, jak správně balit v kavárně. Tak, aby to odpovídalo etiketě, aby to bylo pořád. Jde-li o tak významný účel, takhle zbyde etiketa stranou. Kavárna je pohodové místo, kde prožíváme odpočinek a relax. Proto si tam můžeme dovolit, řekněme, trochu víc, než kdekoliv jinde. Jestliže se nám nějaká osoba líbí nebo nás zajímá, není vůbec nic proti ničemu, když procházíme nenápadně kolem a zastavíme se u jeho stolku a prohodíme pár vět. Můžeme začít velmi nekonvenčně, třeba je tady ale horko, že slečno. Ne, můžeme se zeptat,
Vy máte nějaký zajímavý zákusek, co to je? Je to dobrý tohle? Já přemýšlím právě, co bych si dal. A on řekne, ano, to je cheesecake a je opravdu velmi lahodný. Řekněte vážně, ne, že byste se hned spal, abyste ochutnal, to už by bylo přes. Ale řeknete, aha, tak já si ho objednám taky. A co to máte? To máte zázvorový čaj? Ano, ano, to je zázvorový čaj. Aha, to je zdravé asi, že ano. Mm-hmm. Vy asi studujete medicínu, že? A ona, ne, já studuju a konverzaci na světě. Jo. Takže musíme vždycky vymyslet nějaké téma, jako čím nás ten člověk zaujal a o tom můžeme začít lehce konverzovat. Je-li ta konverzace takto přátelská, nikdy se ta dáma nemůže urazit. Může třeba, dejme tomu, čeká přítele, problém, tak může zachovat určitý odstup, distanc a říct, ne, je to cheesecake a nestojí za moc. A může se věnovat zase jaksi své kávě a čekat na přítele dál. V takovém případě pochopitelně odcházíme, smůla, zkusíme to příště. Na co bychom se vás ještě měli zeptat? Aha, mě už nic nenapadá. V kavárně můžeme dělat prakticky všechno to, co děláme doma v těch chvílích odpočinku. Tak samozřejmě nebudeme tam sedět v trenýrkách, to ne. Ale můžeme číst knihu a můžeme tady přečíst celý román. Můžeme tady sedět 4 hodiny. Mimochodem, dobrá obsluha vám nikdy neodebere ze stolu úplně všechno, abyste měli před sebou prázdný stůl. To je vlastně jakoby výzva pro toho hosta, aby buď si dal ještě něco jiného, což v té kavárně není nutné, tam jsme si dali kávu a tím je náš program vyčerpán, teďka už budeme jenom sedět, anebo aby odešel, což je ještě horší. Podle zásad stolníčení host by měl před sebou vždycky něco ještě mít, takže i ten prázdný šálek kávy tam může ležet klidně třeba 2 hodiny, pokud si nedáme vodu a nestojí tam sklenice s vodou, to by mohla nahradit, ale dát si jenom něco a potom, jak si to tomu hostovi odne, to je špatně.